Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 33 17 27 32 11 23 a číslo 26. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 3. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. 7, 3, 6, 9 a 6. Všem výhercům gratulujeme.